Takže čau, já jsem Bet a vítám vás u dalšího dílu pořadu To si děláš do prdele. Dneska je tady se mnou Vojta. Čus bys kaktus. A dneska jsme na Floře v Praze, v obchodním domě Flora a teďka jsme byli, je obrovský. A teďka jsme byli v IMAXu, tamhle, jedu, jo. A tam jsme si, tam jsme vlastně, že obrovský 3D, prostě bombastický, byli jsme tam sice na dokumentu, ale podle mě to zase až tak úplně nevadí. Co tam bylo ještě dál? No, teďka jsme byli tamhle v KFCčku a teďka jsme si byli dole koupit bubble tea. A teďka, ty vole, a teďka tady máme chvilku ještě rozchod, no a za chvilku se přemístíme za 4 hodiny se přemístíme autobusem do čeho? Do Technického muzea a pak jedeme zpátky do Jihlavy. Je to teda, ta Flora, když se k tomu vrátím, tak je teda, má dost pater, 4, což je teda víc než City Park, ale City Park zase se musí uznat, že je zase stejně dlouhý, takže moc rozdíl to není v obchodu. Vlastně nejvýznamnější obchod, kterýho jsme se tady všimli, tak to za prvý celý patro jenom jídla. To bylo hodně dobrý, no ale hlavně... To horní hlavně, to je žrádlo odpředu k zadu, kromě zadku, protože tam je vlastně IMAX, no. Ale vlastně můžete vidět, že zde je prostě něco neskutečného, ale když jste se můžete podívat, tak jsme cestou sem i cestou zpátky viděli samý Erotic City, prostě v obchod Erotic City. Jenom tady možná... Tam dole jdeme taky kousek vidět. Je pak Erotic City, no... To vám potom ukáže potom, ne? Tamhle dole je bubble. No, a klasika prostě mekáč a takovýhle ty blbosti, no, KFCčko. To nejznámější, co tady je, snad, co tyhle ty dvě. To není klasický vlog, že jo, je to prostě pořád, si děláš do prdele, je to prostě random. Ano, točím to z ruky, no ale my jsme tady, my máme nějaký 2,5 minuty, už to skoro můžeme ukončit, no. Vlastně skoro bych řekl, že City Park je o dost lepší. Jo, jasně, je tam sice jenom KFCčko, pak tam je... No tak mekáč už na náměstí. Pozor, zjistil jsem jednu věc, že ne v mekáči, ale ne v City Parku, jo, že tady nemají jeden obchod, na který jsem se těšil. To byl Burger King, jsem myslel, že by tady mohl být. To je to, co mi tady chybí. A hlavně tady není Subway. Subway tady není. To je dobře. No ale vlastně je drahej. A je tak všechno. Sakra, já vůbec nepiju kuličky, tady je to nějaký divný, tady je... Já jsem obrácený právě na tom. Já mám strašně moc kuliček, to je divný, normálně vždycky mám vypitý všechny kuličky a vždycky se mi furt nabírají a když je teďka chci... Tak nic, co? To mi opět to stejný, ty. No, když tak on má jabko a jaký kuličky? Liči, no a já mám mango mix, kuliček a pomeranč. Máš to tady napsaný? Jo. A já se podívám, kolik je. 4,36, no tak my ve 3/4 tam máme bejt s jedním vejtahem. No a stapil. Takže já se tady s vámi loučím, bedroom a... Čus, Vojta. No, nebo já se tady Tomáš, no a... by možná stačilo, jenom počkejte. Patrika a neboli langustu. A jo. Čuměj na mobil. Čuměj na mobil. Takže já se tady s vámi loučím a teoreticky možná uvidíte z tohoto výletu sestřih, ale nejsem si zase tak úplně jistý, pokud budeme mít fotografování v muzeu povolený. No to se uvidí. No a když tak, pokud bychom měli, tak se vám samozřejmě, že i já ozvu z muzea, i tady s Vojtou, možná, že s náma bude i Honza. Nemyslím na Angusu, myslím ještě druhýho. Ty vole, čum na těch kulíček, vole. Jo, to je strašný. No a já se s vámi loučím tady z Flory, obchodního domu v Praze. A
tady Slojter, který má v hubě samý kuličky a s mnou s vámi loučíme. Šel bych si lehnout, ale tady není kam. Takže čau, čau. Čau. Dobrý, vlogy za náma. Čau, čau, já jsem Beck a vítám vás u dalšího pokračování tohoto random vlogu z Vojtou, nazdar. Prahy, jsem chtěl říct, ale nevadí. Takže my tady teďka děláme mixle pixle. Kyselé? Jsou fakt kyselé. No, takže my jsme se vlastně jste nás naposledy mohli vidět z toho, z Flory. My jsme v plánu technický muzeum, ale nesložili jsme se, nikdo nechtěl dát 100 na, no to asi moc chceme, co? To třeba jak psí prdel, ty vole. Ale nikdo nechtěl dát 100 na Na focení. Na focení, takže z toho nic nebude. No, takže takhle. Takže nám teďka zbylo akorát, co nám teďka zbylo? Co? Takže nám teďka akorát zbylo tady v autobuse, kde je ta celkem hluká, nevadí. A na dálnici Takže jdeš, a ještě na dálnici. Přesně. Hele, Mekáč. A teďka vyjíždíme z Prahy. Albert. Albert. Hypermarket. Albert. Horst. Pražný billboard. Volvo. Studentáci. Hele, nedělej volnou reklamu ani Toyotě, jo, když tak. No, Lexus. Příště bambule. Nech to sakra už. No, ale už jsme na dálnici, to nechci říct třeba, je tady větší hluk. No a dodávka kýž. Nevidíte. A to byla přesně ona. Jo, vezu kolem nás auta. Já se s tebe podělám, Tomáši. No, takže Praha byla hodně dobrá, technický muzeum pro mě jako milovníka techniky bylo hodně dobrý. U tebe? Pecka. A když jsme tam jednou byli, ale jak je to pozměněný, tak je to úplně pecka taky. No a to 3D kino se mi teda hodně líbilo, já převážně přes technickou stránku, jasně nejsem moc přes zvířata, ale prostě to bylo úplně něco jiného než vůči, co je? Zález kokos. Ještě tohle. Lež, Dementi Sinestar. No bylo úplně něco neskutečného. No ale já se s váma loučím já. A Vojta? Dalšího random dalšího dílu, to si děláš do prdele, nebo Se mnou vlastně prvního. U mě prvního a u mě druhýho, i když toho prvního jste mě vlastně neviděli, tak u mého pátého vlogu, kde budu zase možná s langustou, ale nechci předbíhat, protože tady máte cukr. Tak, že čau. Nazdar. Tak a toto 8minutové video končíme. Z Prahy se s vámi loučím já a Vojta. Čus bus kaktus. Čau.